Je to v pořádku a s 25. je tady Libor Votava a Jaroslav Matoušek s dalším Mitsubishi a největší úspěch je 14. místo absolutně, což je pěkné. Takže doufám, že si jim tady bude líbit i dnes v velkém teple.
kteří přijíždějí s Mitsubishi Lancerem 8. Obsadili celkově 25. příčku, byli devátí v rámci poháru 2+.